Dnes představujeme herní pořad India. Jmenuji se Filip Kraucher, jsem v současnosti na pozici producenta tohoto pořadu. Také se zabývám vývojářskou činností, vedu tým Filasoft. Tak já jsem Tomáš Otáhal, teďko jenom moderuju, recenzuju, nějak nic moc víc. Pořad Indián je klasickým pořadem o hrách. Zabýváme se teda hrami komerčními, freewareovými a nezávislými hrami. Děláme klasické recenze, prevíčka, reportáže. Snažíme se divákům přinášet nějaké to zpestření pomocí flashbacků. A máme i samozřejmě různé soutěže. Jaká je největší přednost vašeho pořadu? Tak za největší přednost asi sami považujeme to, že jedeme živě. Diváci s námi můžou komunikovat pomocí našich stránek www.indian-tv.cz a my postupně v průběhu pořadu probíráme veškeré dotazy a ty dobrý řekneme. Jinak náš pořad je vysílán každou středu od 17 do 18, takže máme stopa 60 minut a právě to prokládáme připravenýma recenzema. Můžete říct nějak jako v rychlosti o genezi toho pořadu? Tak já jsem se na přímo začátku pořadu nepodílel, jsem začínal jenom jako obyčejný redaktor na stránce s freewarovýma hrama. A tam právě Fiola přišel s takovou myšlenkou zavést vlastní pořad. Vlastně ten server se jmenoval Velký chytrák, jsem tenkrát vyvíjel právě ještě s dalšíma klukama a zajímavý bylo na tom, že já jsem se na tom učil ten střih videa, takže klasicky nejdřív Movie Maker a nějak jsem si tam hodil záběry z nějakých her. Myslím si, že to byla recenze na Sonika dokonce a jednoho dne jsem byl na jedné akci, kde jsem měl možnost tuhle videorecenzi pustit. Jen tak se naskytla možnost a on tam byl pan Daniel Mikšovský, majitel Pro Gamers a měl televizi PG24. Ale jemu se líbilo, jak dělám vlastně tu videorecenzi a tak mi nabídl místo právě v PG24, jestli nechci mít pořad. Tehdy jsem se do toho teda opřel a udělali jsme pořad Freeware World, který se zabýval jenom freewareovou scénou, takže jsme měli všechny hry zdarma. Ty jsi byl dokonce, myslím, jedním dílem hostem, tak to bylo takový zajímavý, že on tam byl vlastně už ještě jako nemoderátor, takže jsme si to vyzkoušeli. Ještě v závěru Freeware Worldu jsem se taky přímo objevil. No právě. Jo, já jsem tam nebyl dvakrát. Ne. Jenom jedno. No, každopádně diváci nám v průběhu toho, jak jsme vždycky měli ten Freeware World, tak nám psali, že by to chtělo rozšířit ty obzory. Že ty freewareové hry je sice fajn, ale že na těch 60 minut je to přeci jenom trošku moc. Takže nakonec jsme se rozhodli to udělat jako klasický pořad o hrách pro každého. A to chtělo i změnu názvu, i třeba grafiky, takže jsme se rozhodli to nazvat Indián. Tehdy jsem byl s moderátorem Martinem Zikánem, Zikim, a právě on vymyslel ten název. Říkal, no, Indie, nezávislost, no tak Indián. Na tom si docela zakládáme, že jsme trošku jiný pořad, než je například Gamepage, jako, takže... Že se snažíme hodně vysvětlovat, ale teď bys taky mohl říct. Potom Ziky už pomalu odpad, bylo to tak. No. A 6. dílu Indiana jsem přišel já. Byl to teda taková premiéra, trošku jsem se bál. Ale taky se to nějak dalo dohromady. A jak jsme se dál vyvíjeli, tak nejdřív dělali jsme si recenze sami, pak se přibírala i dál redakce. Teď je nás dohromady asi 6 lidí, co tvoříme pořád. Jak se díváš na vývoj nezávislý herní scény v posledních letech? Co se tam mění? U těch nezávislých her se poslední dobou hodně změnil ten pohled. Pohled na to, jak normální hráči k tomu přistupují. Doposud to bylo, že se všude kupují a ty Ačkový tituly, takový ty nejvíce, co jsou proklamovaný a prostě reklamama přehnaný a vyhnaný, vyhypovaný z hůru do nebes. Ale poslední dobou ty hráči taky touží po něčem jiným, po takovým tom nezávazným zážitku herním, tady těmi casual hrami. A ty jsou právě dobrý v tom, že nabízejí úplně jiný pohled na ty hry. Většinou ty nezávislí vývojáři mají možnost, protože nejsou pod žádným vydavatelem, nejsou pod žádným publisherem, tak mají možnost vlastně dát do té hry vlastní myšlenky. Nikdo je za to nemůže zbuzerovat, nikdo jim neomezuje v tom, co chtějí doopravdy dělat. Tak já, když jsem herně docela mladý, nebo nezajímám se tím zase tak dlouhou dobu, tak nejvýznamnější vývoj se mi zdá, že dneska, jak jsou takový lehčí nástroje, jak v čem se dají třeba vytvářet hry, tak je možnost jich udělat víc lidí se může projevit a je mnohem širší výběr nějakých těch volných her, než býval dřív. Dá se najít víc typů, ty hry jsou i kvalitnější, se to rovná
hrám, který dřív se považovali za komerční. Je tam takový určitý krok dopředu. Jaký jsou třeba tvoje některé nejoblíbenější nezávislé tituly, které by si doporučil divákům k vyzkoušení? Tak já bych určitě doporučil klasického zástupce nezávislých her, což může být od Petry Purha Cryon Physics Deluxe, která vyhrála Independent Game Festival. A jedná se o hru, kde si můžeš malovat jakoby omalovánky a ty tvary, které namaluješ, tak přicházejí k sobě a funguje na nich fyzikální model, takže mezi sebou dokážou různě reagovat na sebe a je to taková zábavná oddechová hra. A určitě bych doporučil Braid, protože Braid je úžasný v tom zpracování, kde si ten vývojář, respektive vývojáři si pohráli krásně s myšlenkou času, obrácení času a je to taková logická arkáda. Vzhledem k tomu, že máme vlastní vývojářský tým her, tak jsme trošku zatížený na hry, které si sami vytváříme. Musím zmínit naši hru jako Flip Flop, to je přímo jenom freewareová hra. S takovou lodičkou tam se přemístují kostičky. Ale z toho indie segmentu je tam třeba World of Goo. Podobně, že se ke mně dostávaly hlavně ty nejznámější indie hry, jsem byl většinou mezi freeware nebo komerčníma. A zrovna ten World of Goo mě právě docela nadchl.